Překám se furt díváš na stůl. Jo, jo. Ale tak občas, když se budeš si podívat, tak jako... Fuj! A tak pohledat. Dělej, dej si ten energita. Takový ty rání, bude v masáku. Já tě tady nutím pít alkohol a drogy. A drogy! Nahážte ho, nahážte ho. Ne, dobré, takže... Zdravím všichni, já zdá plnost a dneska tu se mnou. Já jsem gamer, zdravím všechny gamerovky a gamerovkyně. No asi k věci, jo. Oni možná neznáte, protože vaší specializací je Minecraft. Mou taky. Já jsem hodně jsem v dětství, vole, mátil krumpáčem a takhle, takže jakoby zkušenosti s tím určitý mám a všech to špíného charakteru. Ale nejdřív bych asi chtěl, protože to budu dělat i samozřejmě pro moje lidi, proč jsem tady a proč spolupracuju s někým, kdo hraje Minecraft. To mi pověz, no. To mě by to taky zajímalo. Ne, v podstatě já znám pevnostíka přes Fikusa a Fikus s ním měl nějaký společný let's play. Ale já jako, abych stahoval Minecraft a zkoušel ho hrát, to nejsem na to, jakoby ten typ člověka. Ale zkus ho někdy hrát, to by bylo úplně boží, kdybys to hrál, tyvo. Ty vole, bych měl sledovanost. Bys měl virál z toho, vstruh hraje Minecraft, tyvo. Hej, pojďte a, hype všichni. A já bych tam feed Jirka Král, vole. No, věděl si úplně. Myslím, že by mi to Jirka sdílil. Hej, třeba bys měl možná větší sledovanost, než máš teď. Hej, ale ono by to šlo udělat. Hej, to to zkus. Vzal bys královec videa, vole, vystřelil bys tam zvuk. No. A pak bys se normálně s ním jako bavil během hry, vole. Že jsi jako z Karla na tésku. Tak kdyby si to chtěl stříhat, ale to, že? To jako... Tak to je hovno práce, že jo, to v podstatě už... Jakoby vaníček, no. To už je nic, jako, že jo, co piješ hezkého? Room se sem texem. Aha, tak ten se vyzná pán tady, že jo. Hej, každopádně, důvod, proč spolupracuju s ním je ten, že v podstatě já jsem nechtěl hrát Minecraft a přišlo mi teda lepší udělat nějaký klasický pokec, pes je tamhle vpravo pro jistotu, protože on má sexuální tendence na mužskou populaci. Jo, má sexuální tendence na mužskou populaci, protože si lidi podřizuje a jelikož se s tím nechci mrdat, tak ho mám radši stranou. Vy co be? Teď se tady dělá na pedikuru. Ale fakt, jo. No, on umí, jo. Takže každopádně, co tady chceme probírat? Chceme tady probírat různé témata, protože samozřejmě Richard Lee srdce krycíme jo za pár. Jasné, ty jo, úplně všechno. Má zkušenosti s různýma srazama a podobně, takže i zná nějaký youtuber, dá se říct osobně. A i hlavně s taborama, že jo. Koncentračníma. Jo, doplňuji se náma. Jo, já se chci zeptat na to. Jo, no. Video s Hitlerem. Záměrně si použil Hitler s tvrdým I? Hej. Nebo to bylo jakoby schválně gramatická? Hej, to vyhledávali ti lidi. Oni měli hlavy na stranu asi, nebo tak? Jo. Já jsem tam měl s někým právě. Jak jistě víš, tak já jsem měl Adolf Hitler s někým. No. A dostal jsem právě ban v 8 zemích. Tak to je dobré, hele. Takže, jako mě to překvapilo, že třeba cynická svině fakt do videí to sere pořád. No. Má tam pořád Hitlera. To má, jako. A jsou normálně spustitelný. Já tam mám normálně napsaný Hitlera, že nestrajím to. A jako, já tam mám napsaný, že to někdo nahlásil. Jo, takhle. My chtěli tež nahlásit ty svině, já jsem to pak musel stáhnout, bude něčem jinému. Ty jsi to měl soukromý, no? Jednu dobu, protože já ti to povím, jo. Lidi jsou svině, no a jakož mi nepřáli úspěch. Hej, ne, fakt já jsem nečekal, že to video bude mít takový úspěch. Jako úspěch, ale fakt to má úspěch, jako když to má přes 100k views, tak, jako, tak je to virál. Jako tehdy to mělo po měsíci pořád 1000 views, jo. Protože jako, a pak to jedno začalo nabírat prostě po stovkách, po tisíci, já jsem na to čuměl. Říkal jsem si, co to sakra je. Ale vlastně díky tomu videu jsem se možná i proslavil, protože já do té doby měl, já nevím, nějak ty tisíce odběrů a pak mi prostě za měsíc skočil 8, kapeš. No, takže v podstatě tebe dostal nahoru jedno video. No, jedno úplně ne, protože já jsem pak nějak si řekl... Vím, že máš ještě druhý virál právě s Fikusem, že jo, to je trolení dospělýho hráče. Ale to tež nebylo nedřív úplně virál, hej, byl nejlepší, no. Což mimochodem vám můžu říct, vole, že to je zrovna ten typ let's play, který se dá sledovat. Jo, že jsou tam jakoby dva lidi. A jsou tam ty různý vsuvky a hlavně je to něco netradičního. Je to vtipné hlavně. A není to dementní kutání Rudy, vole, no. Ale Jirka Král nebo Hunger Games, vole, s Pedrem. Nebo pedofile, nebo já nevím, jak se to já ty let's play neznám, jo. Ale jako čuměl jsem ty vlastně na 3 let's play Jirky Krále, abych měl jako fakt, dal dobré pivo, hele. Tyba, to je sračka, jsem hej, ne, jako pivo, jako pivo, hej, ne, prý u vás hnusný ježek tady v Jihlavě. Hele, to jsou fámy, vole, a pověry. Spousta lidí Ježka nemá ráda, protože jich vypije pět, vole, zmotá se z toho a pak mají druhý den sračku. Kolika ti stupňuje pivo to mimochodem, ne? To je 11, tuším. 11? Ale tam jde o to, že má nějak 46% alkoholu, takže jasne. Pak když si dáš 10, tak se motáš jak šíš. Tak když si dáš 10, jako, tak sedím, hele. Ty vole, jako. Já jsem dal třeba 10 plzní a nic, jo, nebo když jsem dal 10 kozů, tak taky nic. Ale to se ani nemíchal s ničím, jo, nebo? Ne, tak já nemíchal, jsem jako by dřív hodně pil pivo, no.
Teda, v 16 jsem byl alkoholový, hodně alkoholový. No, tak ty večer. Jakože jsem, pil jsem všechno, co teklo, protože jsem neměl na výběr, že jo. Tak když peníze, byla, když byla slivovice, tak někdo přijel slivovici, tak jsem měl půlku flašky. Nebo tam byly i ta hnusná zelená, ty vole, to jsou hodně špatné. Hej, nejhorší je to míchat, když máš pivo a zelenou. To mi nevadí. Ne, to hnusné, to jako když bliješ, jo. Když bliješ, tak to je no, pak, to, tak to je pak jak challenge od Bad Bros s míkem, jo, ale... tak jako... To je asi, no. Příště si dovedu a pozvě prémy od Mad Bros. Já ani někde bydlí, ty, odkud je, nevím. Praze, jsou Pražáci. Pražáci, jo. Jsou z Prahy, víš. Tak... Takže já bych přišel asi k těm kempům. Jo, hej, klidně, můžeme. Zeptám se tě na jednu otázku, která mě jakožto člověka, co kempy neuznává, neuznává jakýkoliv YouTube srazy. No. Ty komerční YouTube srazy pochopitelně, asi nějaký solo sraz, si myslím, že má daleko větší smysl. To má teda, někde no. V hospodě, že jo, nebo tak. Hospodě vždycky, že jo, ale tak většinou ty fanoušky nemáš takové, že jo, někdy na tu hospodu, no. Musíš v podstatě jich mít hodně, že jo, abys si pak vybral. Jo, no. Třeba myslím, že takový Johnny Valda by do hospody už ty tři lidi dostal, že jo. No, tak ty tři lidi, to bylo dobré. Jo, takže, já se ti zeptat, je na těch kempech nějaký program, který skutečně může zaujmout člověka mýho věku a mých názorů? Hej. Tvýho věku a tvého názoru rozhodně ne, protože ty kempy jsou většinou určené pro ty děcka s tím cílením, takže ty osobně bys maximálně tam musel chlastat, jo. Jo. A co je hlavní program jakoby těch kempů? Těch kempů, no tak to jsou takové ty klasické, oni tam mají nějaké ty sportovní aktivity, nějaké ty procházky po hradech. Takže je to v podstatě tábor, akorát tam máš navíc youtubery jako instruktory. Oni ani nejsou úplně instruktory, hele. Tam se jenom nahánějí ty lidi. Oni tam jsou spíš, no, někteří nahánějí lidi, co udělají na to reklamu, zhrabnou prachy, že jo, natočí na to video na YouTubeku. Ale pak jsou vlastně i lidi, no jako já, co jsem tam byl, že jo. A já jsem jakoby se měl věnovat těm dětskám, prostě tam měli být jako kvůli těm youtuberům, takže díky vlastně mě, že jo. Jo, a není tam jakoby žádná výuka skrz. Nevím, že by třeba jim něco říkali o tom, jak začít natáčet a ty sračky, nebo to tam někdo děláte, ty semináře. Ono by to mohlo být dobré, ale já jsem byl vlastně na Craft Campu, který se zabýval vlastně tím Minecraftem, tak možná díky tomu to tam ani nebylo, jako. Takže jsi mi spíš ukazoval, vole, jak vytěžit redstone z míšou. Ej, tak to spíš, to nějak po těch večerech, víš jak, jako, to se většinou hraje až večer, takže jako. Jo, takže, že dopoledne se, vole, probírá teorie Minecraftu a večer se jde na ostro. Ono se to ani nezdá, ale ten Minecraft ani tolik nešel, ani mě třeba z nějak o ten Minecraft nešel. Tam šlo spíš o ty sportovní aktivity, oni to sice bylo tábor, že to vyláká na ty kompy, že tam byl hrát Minecraft. Ale ono přitom to bylo jako i normální tábor pro ty děcka, víš, oni to potřebují ten sport. Oni by byli nějak jako prostě... Takže říkáš, že to je jakoby pro děcko daleko větší přínos jít na tento Minecraftový tábor, než vyloženě jakoby... Na normální tábor? Koukat třeba jenom na youtubery, jak hrajou a víceméně u toho sedět. To rozhodně. Takže je pro ně lepší v podstatě nechat se nalákat youtubery, jít na tábor, kde budou dělat nějakou sportovní aktivitu. No. A seznámit se třeba i s něčím, co neznají. Než když by vyloženě byli jenom doma a užívali si prázdniny po svým. No já si myslím, že jako je to bavilo, ale rozhodně, jako co jsem udělal je, tak je to celkem bavilo, když se nudili, tak jsem třeba si měl zahrál karty po večerech, sice mi tam vždycky instruktoři neměli rádi, zjebali mě za to, že co dělám, že 10 hodin bude večerka, mi to tam jak za Hitlera prostě, jo, a to já jsem prostě, klasika, já jsem úplně p***. Všechno, tam nebo odpovědnost, že jo, oni jako... No já vím, oni musí mít odpovědnost, jasná, no, já jsem byl takovej prostě chiller, měl jsem všechno. Nemůžou tam děcka v jednu, vole, ráno lítat mezi stanama, vole, když jsme měli třeba, jsem chodil na chobě, já jsem taky jezdil na tábory. Jo, jsem na tábory, to jako jo. Ne, na ty koncentrační. Jako i tam se jezdí, jako třeba za základní školu, jako... To, tam se dělají ty selfiečka, vole, vy jste dvě holky, ne? Točil o tom PC, o tom točil dvě, nedíval, ale. Já mě právě tady někdo posílal, víš co, vole, tam borky úplně, tam, celá něco tam bylo, ne, úplně nějak, jakoby, oni tam něco jako koncentračně, nebo nějaký dva borci, ne, jakoby, no, borci, jakoby dva ty vězni, ne, byla tam nějaká fotka, nějaký nápis k tomu, ne, ale tam ty dvě holky, taky to selfiečko a nuly, víš co, nuly, no. A tam něco bylo na týma, jako, mě to rozsekalo, jako, jo, je to smutný, ale rozsekalo mě to. No, ale jakoby, myslím, já jsem jezdil na tábory a my jsme měli třeba poblíž řeku, takže, jakoby, představa, že, kanone třeba? Ale že v noci prostě, ta byla docela divoká, že v noci v podstatě budu někdy lítat po táboře a spadnu do řeky, protože tam byl hned splav, kamen, to by byl v píči jako malý děcko. To bylo, no to jo. No, takže jakoby oni asi se ani nemůžou dovolit, aby vyloženě tam ta večerka byla posunutá, že jo, tam prostě musí ty děcka jít, jdete spát, toto, můžeš se hýbat maximálně, takže jdeš po světlený cestě se vychcat večer, že jo. Potřebuje co jinýho, viď? Tak když jsi děcko, tak to, nic z něho nepotřebuješ. No a na ten tábor, tam to byly různý věkový struktury, že jo, to bylo od 7 do 15 lidí.
Takže kdo tam byl nejstarší v podstatě z těch jakoby dětí, krom instruktorů a vás? Hej, vzhledem to, že to bylo zaměřeno na děti, tak nejstarší tam je asi 14 let, nebo tak. Tak. A naučili se něco z toho Minecraftu? Hej, ani ne, jako... Takže jste nehráli, jo? Hej, jako hrávaj po večerech, jo, ale... Pokud, tak ty z toho máš jedno video s Metadonem a s Míšou, že jo? No, já jsem trošičku tam byl sám, na rozdíl od jiných těch youtuberů, protože oni tam byli třeba tři nebo tak. Jo, a já jsem tam byl prostě sám, tak představ si to, sám youtuber, instruktoři, jedna skupina, děti, druhá skupina, youtuber, sám vlastně, chápeš? Instruktoři, sám youtuber, který nikdo neznám, vole. Hej, ne, hej, ale ne, většina lidí fakt nevěděl, že jsem to já ten pevnost, protože já fakt netočím moc vlogy, chápeš? A oni když zjistili, že jsem to já, tak všichni najednou se nahrnuli a pak už to nějak sklidnilo, jakože během těch pár dnů, jako. Čili kolik je vlastně na český scéně, nebudem brát Slováky, to je za řekou. Jdeme tomu, no. Za dvěma říkám aspoň. Hele, kolik je na český scéně v podstatě skutečných let's playerů Minecraftu? Máš krále, že jo? No. Pedro to občas hraje to gamer. No, gamer to hraje docela dost. Ty máš s gamerem, myslím, že i video, ne? No, my jsme měli stream, ještě s kombi tehdy, no. Ty to hraješ a kdo ještě jakoby současně z aktivních lidí to hraje? Hej, Denča to ještě celkem točí. Jo, Denča Minecraft. To je možná asi jediná let's playerka celkem, která, no možná ještě ta Annie Oli, ale tak tomu moc nesledujeme. Takže dejme tomu, že nějakých 6-7 lidí. Jako... A jaký oni mají tempo videí toho vydávání? Tempo jako videí? Víš, a to fakt nevím, jako nesleduju. Tak já nevím, třeba gamer dělá co dva dny. Hej, ještě celkem mají Marvex tam docela dává jako ty videa. To dává každý den a bez prostřihu a takhle. Jako, má to nejsme výhody, totiž skočím do řeči. Ale na jednu stranu, když prostě dělá bez prostřihu jako ty hry, tak nevím, jako někdy, někteří lidi jsem myslel, že třeba za to nedává tolik, co by měl jako dávat, že jo. Ale tak jako některým se třeba zlíbí, že jo. Ale to už je o komentáři, že jo, když se na Viralu se dává tři nabitky LPčka denně a nikdo nepíčuje, jo, kdo by píčoval. Jako, já si myslím takhle, hele, jo, takhle to povím. Když je moc prostřihu, třeba když jsem se díval na některé, třeba i ne, jako já jsem nějak moc nesledoval Goga, ale třeba z pár videí jsem se od něho pustil. A měl tam fakt jako mrtě těch prostřihů, jo, to ti řeknu. No to má, no. To se mi zdalo až moc přehnané. Pak jsem se podíval na tebe, ty jsi třeba nebyl žádný prostřih nikdy, jo, a je. To je pak šok, no, ale tak... Ale zvolil bych nějakou prostě ideální cestu, že třeba z nějaké ty 2-3 prostřihy, nebo někdy, ale když se to hodí, tak... Záleží, no. Jakoby, co děláš, jo, třeba když hraješ nějakou hru, tak pokud tam 15 minut nemůžeš přejít přes jednu pasáž, tak jako pochopitelně jí dá do píči. No. Pokud tam zrovna nemáš nějaký chytrý range nebo takhle, že jo, ve streamu seš píči, tam se neporadíš na streamu, že jo, tam to musíš udělat. No to jede živě, že jo, no. Já moc ani ty streamy nejdu, no právě. No, ale je to dobré, hele, když... taky v píči. Je, ale ty streamy jsou celkem dobré, já bych možná někdy, já někdy aj stream udělám. My na to diváci nejsou moc zvyklí, ale já to nějak moc nechtěl dělat, protože... Ale... Já jsem měl na stování OBSka, tak... Ej, já jsem to teď úplně levej, jak to vidíš. Jako, ale já bych to zvládl, vole, jako mám lidi, co mi můžou poradit. Ale 35% baterky, to se vybíjí jak svině, ty vogo. To ti nevydrží tak dlouho? Já nevím, jak dlouho to točíme, ty jo? 13 minut. A 25 sekund, ty jo. No, tak... Ale dobře, mě to pozitivní, hodně pozitivní. Já mám se teda zapíchnout do toho, do zásuvky, aby se to nabíjelo, že jo, ale tak... To ale málo, od toho všechno. No tak ono ještě možná nějakých těch pár let existuje, takže už ta baterka, že odchází a... To samý mobil, že jo. Kde jsme skončili? Hej, ty ani nevím. Ty srazy, že jo? Ty jo, ty Minecrafty, ty jo, že to je Raspberry. No. Takže vlastně ten důvod, že tě znají ty lidi, jsou z toho, že prostě nemají jakoby na té české scéně ten Minecraft tak moc sledovat. Protože všechno už je taková minulost, že jo, lidi to hráli kdysi, teďka už v podstatě těch aktuálních hráčů. Hodně lidí odkazí, no, to jo. A v čem si myslíš, že se třeba i v tom Minecraftu odlišuješ od těch lidí, co točí? Hej, rozhodně se odlišuju v tom, že se snažím dělat originální koncepty. A i když nejde poznat, já se fakt snažím vymyslet prostě věci, co by lidi lákali, bavili. Jako, já mám třeba ty Minecraft trollingy, já to dělám proto, že to ty lidi baví, jo. Já se u toho třeba sám zasměju, protože tě je sranda si dělat prdel, že jo, to znáš sám, že jo. To znáš moc dobře možná i. Můj hlavní náplní práce. No, tak prostě, ona je sranda si dělat prdel z těch děcek, víš jak, a když se u toho zasměju, ono to má i celkem jako dobrou tu sledovanost, takže ono ti to baví dělat videa, které lidi sledují, že jo, víc než... Jo, je to něco jiného než přiloženě hrubá hra, no, protože to no. Jsem třeba, jakoby já s tím mám jistou zkušenost, že jsem začal na Metinu. To vím, a já jsem hrál na serveru, kde nikdo nebyl, takže já jsem taky musel v podstatě vymýšlet videa, dělat příběhy, originální koncept, no. Právě z toho důvodu, že v vozovkách nebylo co točit, že jo? Právě, no, a to je možná i ta výhoda, že ty lidi se jakoby nespecializují jenom na klasický posraný let's playe, ale dělají k tomu i něco víc a to má pak možná i ten úspěch, že jo? Jasné, hele. Jsi posraný let's player. Jo, jsem posraný let's player, ale dobré, hele, počkej, já jsem teď si vědomil, že my vlastně točíme, hele. No, tě?
No však jo. Víš jo? No však. Tam žíbra přirozeně. No však úplně v klidu. Ne, jako, tak víš, jak když já si na to tam pívá, tak to jsem jiný člověk, jako. Ještě tady mám hašiš. A tak jako to zase nemusí být, jako to zase. To si nech na příště, jo. Pojď. Jo, pojď, nema, dáme se do videa, to je moderný, pojď, to jsou zanečná. Ale jako veš co, když na těch, on tě se střelí, jo. Aha. Ale ty se spíš se hned, vej. Oj, no jo. Zvone, ty se zabíš. Hej! Tak, mami, sedni. Tak. A to si zdřímni? Vlastně žere, za všechny vaše dislikey, ty jo. Za každý dislike. Za každý dislike, vlastně žere pes. Jo, vidíš to, když jsme u těch disliků, tak ty vlastně na uvidej s Míšou, jich máš kolik, tak 2000, 3000? 2,5 myslím tady nějak. Jak vnímáš hejt? Jak vnímám hejt? Na začátku jsem začínal asi jako youtuber, tak jako i jeden dislike mi dělal jako zle, že jo, to známe. Prostě bylo mi to líto, ale jeden dislike. Vole, to bylo, když to máš jeden dislike a žádnej like, že jo. No, tak, ne, tak jako likey tam byly, ale stejně mi to bylo líto, že se to těm lidem třeba s něčem nelíbilo. Ale teďka, když si prostě nabíráš, že jo, sledovanost, stáváš se slavnějším, tak ty hejtry potřebuješ. Protože já, když se třeba dělám na grafy, tak když klesají lajky, tak klesají dislajky, klesá sledovanost, klesá všechno jako. Já jsem někdy taky bez dislajků úplně v píči. Hej ne, já mám strašný propad, tyjo, teďka jsem právě vydal. No to je jedno, to nebudu ani zmiňovat, jako vydal jsem další. Ne, tak jako já jsem dělal hororovku teď s Míšou, jsme ještě točili tehdy, no jako. Jo. Ne, tak víš jak už... Když nebyl známý. Ale nebyl, jako, ale... No, on nebyl už od začátku. Hej, ale musíš uznat, že celkem mrtvý, že ten kanál jako... Tak vyšvihnul, jako... Já jako respektuju, že jo. Jako je to... Nerespektuji rak, ale respektuji jakoby ten dosažený cíl, že jo? Jako dosažený cíl, no. Ale cesta se mi nelíbila, pochopitelně. No, jako jasná, no. Je to trestuhodné vůči, vůči jakoby celý tý rodině, že jo? Ještě když ti frajer Metadon argumentuje tím, že vše je v pořádku, protože jejich rodina má sociální pracovnici a mají vlastní psycholožku nebo psychiatrii. To co je, tyjo. Tak jako zamyslete se nad tím, jak ta rodina asi je funkční. Když potřebuje sociální pracovnici solo a sociální psycholožku, aby probírali, zda můžou ty svoje hovno dávat na net, vole. No jako... To je jako docela smutný, jo. To je jako docela smutné, no. A za druhou stranu máš toho jakoby ty peníze, že jo, tak to máš... Jo, ale tak víš co, tam jde o vývoj, že jo, jakoby tam jde o to, no, že... Na psychice se to projeví, jako. Ale víš co, protože Míša jakoby je jiný děcko, to prostě no, víš, že to... není normální, no, jasná, jakoby no, i ke svému věku. No, jasně. A jo, to může zničit, že jo, ale tak to už tak v podstatě jejich volba, že jo. Co si vybrali, to mají prostě. Jakoby no, víš jako... co, rodiče jsou odpovědní za dítě, ale některý rodiče by prostě tu odpovědnost vole měla být zrušená a dítě do koncentráku poslat. Ten tvůj pes, to je například agresivní. Není. Není? Nemá rád teplý. Ale teplý ty vole, hej. To by prostě... No, na tebe vypustím tvého psa. Pozor na agresivní a rychlý pohyby, jo, protože přece on tě nezná, on... A neděj na něj čakry, vole. Neděj na něj čakry, on tě napadne. Ale budu. Nejdu, ty. Já se napil, ty, ale nějak si to chodu. Já ne, on to chce dostat, víš. Já se to jde na postel, ty. Jo, tak a hledej. A myslel jsi Hogiho nebo Hagiho, ty jo? Hagiho ne, ten je, ty vole, ten je par, u Hagiho je to paradox, ale ve videích, vole, jedeme oproti tomu, jak se chová v reálu, nebo v reálu, ale no, nebo jak spíš, jak se s ním píšu, jako nerozumnější, že jo. Daleko rozumnější, než je ve videích. To je možná, hele. Ale to je právě paradox, no. Jako ona je jedna věc, vidět ty lidi na netu, podle mě, a druhá věc měla být v reálu, třeba je drsné, sedět na gauči vedle pstruha, no. Jako to tak fakt řeknu. Tě máš strach, vole, aby tě nepobudal, no. No, spíš se bojím toho, spíš se bojím toho tvého psa, vole. Vole, je to rychlý, jo. Pojď clickbait, pobudali mě. Já se spíš víc bojím toho tvého psa, než tebe, ale. On ale víš co, jakoby ono, když seš nalitej, vole, tak jakoby on ten pes reaguje jinak, jo. Pochopitelně, když ještě budeš takhle šarmovat, budeš na něj mluvit, tak se ti pochopitelně víc bude všímat, jo. Tak já jsem neměl jedno pivo, no. Jako to. A 4 rumy. Sarban! Sarban! V klidu! A tam čuchá lampu nebo tam ne, ale no, tam rozkousal tu flétnu, vole, dřevěnou, víš, ještě tam má ten roh prasečí. Ale... Pražský, nebo to je jedno. No, ale kde jsme přestali? Hej, ty vogo, to je vždycky takové, že my se vždycky nějak... To je, tomu se říká random vlog. No. Z Německa. Sedni. Jako mi vlastně kolik, vole, 18? Hej, mi je 19, až, když na to nevypadám, jako. Vraždě, kdyby jsi měl vietnamský tyhle, vole. To je tady vada tepláky jak buraní, vole, sedíme tady jak muslimáci. Hej, pojď úplně snakle, to už je buddhistický, vole, to je teplý.
Jo, ještě začnem vykat červeně, ty jo. Máš ten bytý? Ne, ještě ne, 13%. Jo, no, to ještě dá. Měl pocit z toho, když jsem ti napsal, jestli bys nechtěl se stavit, ne? Já no. Jakoby se nebráním spoluprácím s lidma, co mě nemají jak jakoby uškodit, jo. Jasný, že když bych, víš co, já třeba jsem hejtal spoustu lidí a nedovedu si představit, že bych prostě dal skutečně solo samotný video s Jirkou Králem. Pokud by byl někde, že Jirka Král si tam natáčí, jak si honí pyro na srazu a já bych šel kolem, tak to je něco jiného pochopitelně, jo. Nebo kdyby vyloženě on se mě nebo on moji osobu vesral do svého videa, jo, jako třeba u Freescuta. To je něco jiného, než když prostě mě tady normální člověk osloví, který ho jako nějakým způsobem dá stříct, jakoby jako, tak jsem tam sleduju, no. Něco jsem od něj viděl, že jo, berou vlastně pozitivně, je to normální člověk, že jo. To je dobře, hele, to je dobře. Chce se YouTubem prosadit. Ne, tak úplně prosadit, jako možná, i když by to bylo hezké, ale jako jako pochopitelně, jako by no. Ten YouTube se nevelice pěkný, ale ne, dneska se tím živit je relativně sebevražda, protože jo, no. Ale všichni víme, vole, upravený podmínky YouTube, kdyby je skutečně uplatňovali, tak ty už seš p***le, že jsi tam měl nějakou vulgaritu určitě. Hitlera, že? Jo, Hitlera jsi tam měl, vole. Jirka Krát je v pohodě, že jo, ten má YouTube čistý, vole, jak rybník, vole, no. Nebo jak potok, někde, nějakou no, vysokohorskou Bystřinu. Takže jakoby, to jsme přestali, kurva. Já nevím, ty jo. Já jsem zdrogovaný, jeho předávkovaný kofein. Já nevím, kdo z nás to zjistí zdrogovaný, že jsi já nebo ty. No bavíme se za Jirkovi Královi, ale jako no jo, ale jakoby, že vlastně, ještě k tomu byly, jste byly ty srazy, pak jsme, hej! Já musím furt kontrolovat, víš co. Kontroluj ho. Jak se to vůbec vlastně žiješ, ty jo, pohodě? Já jsem spokojený relativně až na to, že tady vyhledali strašně moc cikánů, no. A jako cikáni už mi taky nevadí, jako tak jsem měl fakt averzi, ale teďka jsem zjistil, že jsou v podstatě neškodný. Hej, tam záleží hodně na těch lidech. To daleko víc se bojím, jo, již to, s ním jsem se bavil o těch spolupráci. Jo, že mi jakoby fakt nedělá problém spolupracovat téměř s kýmkoliv, kdo je nějaký způsobem normální, který se nikdy nehitoval, protože vím, že mi to neuškodí. Neuškodí to mojí pověsti a ono jako reklama je vždycky dobrá, že jo, nějaký způsobem. Ale mně je to bezstarostný, že jo, kdyby měl jako někam jet já, tak se na to vyseru. Ale v podstatě, když je, jakoby, já tady jenom nabídnu, dá si natáčecí prostory a hodinu si tady budu povídat s kamerou, vole, jak nějaký autista, tak je to pro mě daleko víc pozitivní a jakoby nevyděláme to takový problém, jako když bych fakt se někam měl táhnout za někým, koho nemusím. Jenom na základě nějakého hypu, že jo, což dělá prostě spousta youtuberů, že no, nahání si to sledovanost. Jakoby s společnýma videama to vždycky jde dobře, no, ale jasno, no. Ale nesmí to být skeče, musí to být nějaký ty sračky, jako to rozumné, nějak trochu, ne? Jako nikdy, ne, právě, že nesmí to být rozumný, víš co? No. Musí to být taky ty p***, jako nikdy jsem a hádej kdo a boy gay ty friend. A kdo s kým ne a kdo s kým jo. A challenge, vole, z Mad Bros, vole, a tak. No, tady to jsou píčoviny. To jsou ty spolupráce, co skutečně nahání ty odběry, jo, ne, když vám, vole, napíše Bender, jestli byste si nechtěli zahrát někde v jeho sketchi, vole, jestli tam zahráte a když dá prostě do popisku kanál, tak to nic nepřinese. Nepřinese to, přinese to z toho odběru, 200 odběrů. Mm. Jo, jakoby to je právě na tom to smutný, že třeba Bender hodně propagoval, si kámoše, jak ty blondiáka, znáš ho, jak cvičil, víš co, Terminátor mu říkali. Terminátor, hej, jo, oni měli Gold něco, ne? Nějak tak se jmenoval ten kanál, no. Jo, v podstatě natáčeli s Benderem, že jo, velice úspěšným youtuberem, spousta views to mělo a ten kanál, i když natáčel dobrý sketch z posilky, vtipný, zábavný, jo, a fakt s dobrým humorem, tak i přesto prostě ten kanál měl nějakých 5500 odběrů a nikam se nedostal, že jo. RMV taky propaguje spoustu youtuberů, že jo, pomáhá jim natáčet klipy. A když to pochopitelně není jejich hlavní náplní jakoby videí, že jo, oni že se nechtějí prosadit jako youtuberi nějak extra, že jo, to má něco jako reklamu na sebe, tak no. No, tě se střelí, tyho, tě napadne, víš co. Takže nekouká. No, tak často Portyho, že jo, tam do RMU, víš. Jo, Porty mu vlastně dělali klip, že jo, a i Vláďovi dělali něco. No. Jo, že jo, jakoby spolupracují takovýmhle jakoby asi věci, jo, no, to je něco úplně jiného. A taky v podstatě oni natáčí nad úrovní většiny lidí z české scény, na kolik mají odběru 20 tisíc, jo. Je to adekvátní no. K tomu, jak jsou schopní. A jak i ty vlogy, denní vlogy, nebo to, co, ty cestovní vlogy, jak je mají zajímavý, není to adekvátní. Není, no, jako. Máš takové, že ty lidi to. Tam možná hraje roli vzhled, jakoby, jo. No. Tak to. Ale ten Kuba, ale je docela v úzovkách, jak když má ty pačísky, tak to jako víš co, jako, pohodě týpek, jako jo, ale. Tak ono jde o to, že možná lidi v dnešní době spíš odebírají sračky, než kdyby sledovali kvalitu, ne? Jako. A jde jim možná i o vzhled z toho youtubera. Sobe.
Jo, že vlastně vzhled si myslím, že hraje dost velkou roli i u té mužské stránky. Ten pes mě chce sežrat, hele. Protože neznám žádného youtubera, který by nebyl hezký a jako z těch úspěšných, který by jako nebyl nějakým způsobem pro holky atraktivní, jo? Nebo pro, no, pro kluky to zní blbě. Tak pro ty holky. To já tež neznám, jo. Kdo Fatty Pillow, že ten to zase jede na extrém, že jo? No, tak Fatty Pillow jede, to jako. To ne, tady nedělej, vole. To tady v mým bytě nedělej, vole, bo tě pohodám. Ale to se chovej slušně. 6% baterky, ty vole, tak 6%. Nějaký základní moudra nakonec. Můžeme to můžeme dokončit, jo? No, jak to skončíme, už tak to točíme ty plotky. No, co z toho se sereš, to stříhání. Ne, tak to bude tak, já tam vlastně já nebudu, já tam... No, jako něco, protože tam jako, bude, jako, tam hodně shit pasáží, víš co. No, však. A my tady ještě jako otázku na závěr, protože my se vlastně těch dotazech relativně střídáme. No. Mě zajímalo, kam se chceš posunout jakožto tvůrce, youtuber a tady ty seance, co prostě běžně mezi lidma jsou. Jestli máš nějaký cíl specializovat svoji tvorbu někam jinam, než prostě hraní her, a nebo jestli si vůbec myslíš, že na to máš? Jako rozhodně bych chtěl se zapřet nadále, že jo, kvalitově, zvukově, obrazově, čímkoliv možným. No to je technická stránka. Ano, technická stránka věci. Jakoby... Jako chtěl bych točit možná... Ale technická stránka věci se zlepšuje rychleji, když máš prachy, než, no. Než stránka toho člověka, že jo. Hele, chtěl bych možná točit víc ty vlogy. Co týče her, tak ale možná... Ale jako, jaký vlog, jakým stylem, protože... Jakým stylem, úplně? Můžeš točit random sračky, že jo, což dokáže každej, že jo? Jasné. A nebo fakt se specializovat na nějaký témata, ale otázka je, jestli máš tu mentální úroveň, abys jakoby těm lidem něco nějakým tím vlogu předal, že jo? Jako, já bych se snažil dělat nějaké... To je dotaz. Jako, je to dobré, hele. Já bych se snažil nějak ty vtipné, zajímavé... Takže něco na způsob Peťa? Možná, hele. Takže bys mohl volet něco bumrdání, nebo teda sexu. A nebo diskotéka. A nebo třeba z nějakých těch výletů bych mohl třeba dělat nějaké ty cestovní vlogy. Takže cestuješ vlastně dost, že jo? Ty jsi z Valašského Meziříčí, že jo? No, jsem až z Valmezu, jo. No. A Jihlava je od tu nějakých 200 kiláků nebo kolik? No, a teďka vlastně studiu ve Znojmě ještě, to a někdy udělám tež. Proč právě Znojmo? To je paradox. To proč právě Znojmo? Protože... Co tam je za školu? Tam je soukromá, ekonomická, jestli si znáš. Zámek. No, tak jako, co bys chtěl, že jo? Ne, tak já jsem se snažil i dostat na jiné školy, ale byl jsem strašně moc pod čarou, tam byli sami dospělí, fousatí, měli tam děcka. Myslíš, že to dokončíš studium? Hej, tak pokusím se. Víš to, vole, jsi na věžce jak Metadon, vole. No. Akorát Metadon je právník zkušený. Já budu nějaký ekonom, tyjo, nebo nějaký manažer, tyjo. Ekonom je dneska každej, vole, takže v podstatě budeš... No, budu každej. Ekonom, ty vole, je nejvíc sociálně neuplatitelný zaměstnání ze všech. Takže já víceméně studuju nějaký ten management a takové ty... No, to je každej no, odsaz, víš co. Takové ty keci o tom, jak by to mělo fungovat, jo. A v podstatě praxe je úplně jiná. No, to se nenaučí. A tu praxi ti škola nikdo nedá, takže zjistíš, že to je nejhorší škola, co můžeš dělat. Ekonomka je nejhorší škola. Což by asi znamenalo, že jsme to mohli uzavřít, jakožto ekonomika, protože nás bývá 2% baterie. No. Takže nechoďte na vysokou školu ekonomickou, nepořizujte si teplýho pitbulla, co si bojí žert kluky, že jo? No, ty hajzle. A dávej si bacha na Minecraftový let's playery. No, jako. Co vás pobudají, kdybyste si to mohl taky nějakým způsobem uzavřít, ať to máme no, utočený kruh. To by bylo pro dnešní video vše, my se tady s váma se Pstruhem loučíme. A doufám, že se vám tohle video líbilo, nebo vám něco přineslo, že jo? Líbilo ne, spíš, jestli se vám nevadila spíš takoby ta změna toho, že jsem v uvozovkách někoho pozval do svého videa, že jo? To mě třeba zajímá, jako jestli vám vadí, protože jste zvyklí na třeba na nějakou jinou část videí, nějakou jinou úroveň. Tak jestli vám vadí to, že se někdo semka pozve, že jo, někoho? A nebo naopak, vole, jestli vám to nevadí, jestli vám to upíči a podobně, že jo? Jasné, přesně tak, hele. Zdar. Ale neškalujte se na prdel. Ty to vypoznal, že? Jsi na Breivika, vole. Zdar. Ty hajluješ, ty to musíš pomalečko natáhnout, víš co, jako brofist, vole. Zdar. A pak tam takhle, no ty prsty. No. Ale 1% baterky, tak pojď. Tak, zdar. Zdar. Ty vlastně se zahajlovat. Hej, ne, tak já nehajluju, počkej. Tak jsem trojil Hitlera. Musíš tam vždycky dát, hej, vždycky, když zvednu tu pravici, už to bude jako konec. Vždycky, když zvednu tu pravici, tak tam hodí Hitlera, jakoby. Normálně nějaký odzaz, víš co, nějaký cenzoret, víš co. Jo, tak zdar. Ne, počkej. Ne, už je konec. Jo, však, už kdybyste nevěděli, jak vypadá gamer, tak jo, jsem to celou dobu já, je to tak, že jo. Odhadnu tajemství jako úplně, jo. Ne, každopádně gamer je hnusnější než já, než on, než my všichni dohromady, no, takže to... proto natáčí bez kamery. Veď to, proč jsme vlastně tady, z jakého důvodu spolupracuju já vůbec někým, vole, no, tak jako, jak jsi to mohl vůbec říct, že jo, v studiu, ty jo, jsi úplně zaprodaný. Ne, tak já jsem tak nějak jel okolo, tak jsem si říkal, že bych se stavil za tím Struhem do té hlavy a...
že bavil jsem se třeba s těma typkama, co dělají ty servery různé. No já vím, že ty vůbec nějaké servery, herní věci. Jo, myslíš Minecrafťáky. No, jako, včera jsem se tam s těma pobavil, jako jste starší mná, že jo, ten byl. A vysvětli mi, co se dělá z toho redstone. Víš, to se, chtěl jsem se tlít, a ty to kněž řeknu, jako. Kněž naučím hrát Minecraft, ale já sice. Ale Minecraft bych nikdy nehrál, když je to určitě velice nadějná a tvůrčí hra pro spoustu důležitých lidí a získáte tam cenné sexuální a jiné zkušenosti. Takové to. Ale i přesto bych to nehrál, protože to si radši zahraju, vole, Tetrisy. Takové to, když na serverech se potkají, že? Budeš můj kluk, budeš můj holka, ne? A tak to je z Metinu taky, víš co, to je jako by v hrách běžný, že jo, ale tam už musíš mít pak ty figly, jak zjistíš, jestli je to holka nebo kluk. Jo, hej, pojďme dáme pivo. Já mám jenom jedno, já ti dám, že já nepiju už, víš co. No, Zorban! Tak nebo no. A mě nepokoušej ten tvůj čokru. Nepokoušej. Hej sobe! Pojď sem. Já tady vyžanguji, ty jsi taky tropa. Má takovou velkou hlavičku úplně.